Okay, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tu máme poslední sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Tentokrát tu máme pouze dvě novinky a jedna je podstatnější, jedna méně podstatnější. Každopádně já si myslím, že můžeme jít na to. Jako první opravdu obrovská novinka je to, že Clan War mají nyní nový systém, což znamená, nebo vlastně když klany proti sobě bojují a skončí to remízou, tak už nejde o hvězdy, ale jde zároveň o Clan Destruction, což vlastně bylo i doteďka, ale nebylo to jakože hlavní počítání nebo hlavní, prostě nezáviselo to tolik, nebo vůbec to nezáviselo na výhře jako teďka. Takže od teďka to bude tak, že třeba když bude mít klan proti klanu, prostě budou mít oba klany třeba 20 hvězd a Total Destruction bude u jednoho klanu o 5% větší, tak vyhraje ten klan, který má tu Total Destruction větší, logicky. Takže úplně nový systém Clan Waru, já si myslím, že je to dost zajímavý a už se na to hodně těším. Tak a jako druhou méně podstatnou novinkou je to, že Titan Ligy Veiš, jako je Legend League a tak, získali nyní One Week Shield, neboli týdenní štít, protože doteďka tam měli pouze jednodenní a dvoudenní štít, aby to měli fakt hardcore, anebo se to vývojářům ještě nepodařilo do toho zakomponovat, tak v této aktualizaci už tam budou mít i Titan Ligy a Veiš ten týdenní štít, aby se mohli schovat. No, tohle by bylo pro tohle kraťučky videjko všechno. Těšte se na update, určitě mi do komentáře napište, na co se těšíte nejvíc. A já se na vás teda těším u dalšího videjka. Pokud se vám tohle videjko líbilo, nebo jste se opět dozvěděli něco nového, můžete zanechat like. Mějte se krásně a čus!